Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u tohohle speciálního livestreamu, protože dneska jsem si pořídil GTA 5 na PlayStation 4. Úplnou novinku, kdo by z vás nevěděl, nesledoval mě na Facebooku, tak vám to tady ukazuju. Abyste to věděli, já snažím se vám takhle nějak sdělit. A doufám, že všechno funguje, streamujeme na Twitchi, protože to bude takový pirátský vysílání a správně by ta hra měla být až zítra. Tak já jsem, protože jsem protekční a přišel jsem do obchodu, tam mě poznal, takže jsem dostal to GTAčku už dneska. A je to super. A doufám, že všechno bude fungovat, doufám, že všechno uvidíte. Moment, tož tady vidím, aha, ok, good, teď jsem to slyšel dvakrát, takže snad všechno už v pohodě. A vy byste měli už taky slyšet všechno, měli byste mě i vidět. Takže doufám, že vás tady přijde co nejvíc, že vás to třeba bude zajímat a pustíme se na to. Já budu mít kameru z tohohle pohledu, měl by to být v pohodě. Říkáte, že jsem slyšel potichu, neměl bych být slyšet úplně potichu. Jestli jsem potichu, tak to si to zesilte a bude to v pohodě. Já to víc zesílit už nemůžu tady, bohužel nejde to. Takže tak. Tak. Zvuk v pohodě i obraz. Tak pokud se vám to bude sekat, tak je to kvůli vašemu internetu. Jdeme na to. Tak. Víte, co je hustý? Že v novém GTAčku, jako ta grafika, tady ještě není tak poznat podle mě, jo. Ale je to vyšší rozlišení. Samozřejmě ten stream to nějak deformuje, nevypadá to tak dobře jako tady u mě na televizi, že se na to podívám, ale je to super. A co je hustý, takže když zmáčknu gamepad, tak vlastně si přepnu takhle z pohledu do first person, to přidali a to je hustý jako. Tady tohle, dívejte, když se pojám na něj, tak jak je úplně to pozadí za ním, jak je úplně rozmazaný, ne? Je super prostě, to je neuvěřitelně dobrý tohle, já si to trošku stlumím, protože mě hodně křičí ta hra. Tak. Jo, jinak píšete tam ohledně moje ID ještě do chatu. Já dneska budu ještě sdílet video, který jsem natočil, a tam vysvětluju všechny dotazy ohledně moje ID, takže se podívejte na to video, který dneska je taková krátká informace, kterou dneska natočím. Tak, jdeme na to. Jsme hnedka na začátku jinak. A co je tady? OK. Co je? Dozadu běžte. Ani hnout. To mě zabiju. Tak, telefon. Oh, mám nějaký novej. Nebo to jsem měl předtím taky. Tak. Samozřejmě já už jsem GTAčko psal. Teda GTAčko psal, já už jsem GTAčko hrál. Hru víc nahlas dávat nebudu, protože si myslím, že je slyšet akorát, že měla by slyšet akorát. OK. A teď jenom budu přeskakovat peníze, ne? 2500? Ne? Jo, 95 tisíc. 179 tisíc. A jdeme. Je to hodně citlivý. To jsi podělal, kámo. Jak to přepnu? OK. Tak. Jo, už to vím a pravím. To jsi podělal. Jak mám tu masku, vidíte to? Nebo ty brýle, jak mám nasazený? First person, to je hustý, GTAčko z první osoby prostě hrajete. Tak, get cover. Ještě jsme nepřekročili limit 15 000 lidí, kteří dostanou náramě, takže ještě se furt můžete registrovat. OK.
Budeš to dělat let's play? Možná jo, nějaký. Umři. Možná jo, nějaký zase společný třeba s Michal nebo něco takovýho. Dobře. Pojď. Hlava. Co je tady? Je ten pan policista tady? OK. Tamhle. OK. Umři. Ty krás, taková přestřelka dobrý, no. Tak, teď hrajeme zase za Michaela. Tak, musíme do auta. Pojď. Kluku můj. Co píšete? O jaké registraci se bavíme? Aha, tak tady někdo neviděl moje video. Náramek zdarma. Oh. No do auta, pojďte. Ha. Jirko, budeš dělat úkoly nebo dělat pí... Budu dělat úkoly. Moment. OK. Já vám ještě zapnu titulky. Kde jsou titulky? Tady. Tak. Těšil jsem se na tu hru. Já jsem se na ní těšil a překvapivě jsem dneska šel prostě do obchodu. A řekl jsem jako, jestli má něco novýho. A prej, jo, máme GTAčko. Hustý prostě. Ou. A ta grafika je dobrá. Jako ono tam streamu asi není tak vidět, ale ta grafika je super. Fuck you! Jedem. Počkej, já budu říct, jo, já můžu i říct z první osoby. A to asi nechci, ne? Já mám rád, že řídím takhle. Já si to můžu změnit, já můžu hrát tak, takhle blízko, dál a ještě dál. No konečně toto GTAčka přidali. Oh. V pohodě, klidoši. Mám to pod kontrolou. OK, zahýbáme. Tak, vlak? Slyším vlak? To stihnem! Na PS4, že? Jojo. 770 lidí, wow. Děkuju všem, co jste přišli. Stick to the plan. Stick to the fucking plan. Come on. A když kdo nemáte follow, můžete dát follow, abyste o to nepřišli. Když jsem se registroval ve středu, přijde mi pin 3. Oh, ve středu se registrovat nemohl. Jo, mohl. Jo, přijde ti, určitě ti přijde. Více ve videu, já dneska budu dělat ještě video na to, takže více ve videu. Bude Alien, ano, bude dneska Alien. A ano, bude z tohohle záznam, ale nevím, jestli bude na YouTube, nebo jak to udělám ještě. Nebo takhle, nevím, jestli z toho vůbec ten záznam budu mít veřejně, pojď! Co ten Trevor tady?
Dobrá hlava. Tak kde jste ještě? Tady. Tak. Ha. Jo, jinak je to trošku sprostější hra, jo, pro ty z vás, co by to nevěděli. Ježiš, ta je šílená. Ta je úplně šílená, tohle se ženská, a tohle je super. Pohřeb. Ne, vůbec to není sprostá hra, stejně jako Mafie 2. Není, vůbec ne. A tak tady k těm hrám to prostě patří, jako. Jako ono by to nemohlo být zase slušný. Jak dlouho budeš hrát? No chtěl jsem do 3, ale taky jsem chtěl ve 2 začít, takže nevím, dokud mi to bude bavit. Hraješ s novou myší? Hraju, ale teďka hraju na ovladači, protože to mám na PlayStation 4. Na počítač ještě GTAčko nevyšlo. Kdy zabiješ psa? Narážka na Guga. Ty budeš platit za náramky, kolik tam je? 15 000. To asi trošku víc budu platit za náramky. He's a good kid. He's a good kid. A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. Jirko, prostě uděláš další sérii. No uvidím, možná udělám. Nechte se překvapit, v klidu. Nebojte. Budeš ještě někdy hrát League of Legends? To ne. To neumím a nejde mi to. O to jsou tady jiní herdin třeba. Kdy bude Crafting Dead? Příští týden bude. Nebo tenhle vlastně. Už je pondělí. And where did these opportunities get you, Michael? Jak se ti líbí GTA 5? GTA 5 se mi líbí, tu hru mám rád. Je super ta hra. A jsem rád, že jsem si mohl koupit už takhle dřív a mohl jsem si zahrát. Ahoj, dá kulíšku. Hovínek. To je jméno. Jirko, ty máš iPhone 6. Ano, mám. Kolik zhruba lidí už napsalo PIN 3? Ještě žádnej, protože ještě to neposílali. U tebe je jeden live za druhým. Přesně tak. U mě jsou samý live streamy. GTA 5 je zpět na nový konzole, to bude zase pařit celý svět. Tenhle ten rap, co jsem dal teď, to je freestyle, mi heď, hej, ho, líbajou se tu a svalovci posilujou, plavčík tady dohlíží. Aha. A Michael? Ten se tady jenom tak prochází. Tak pojď, Michaele. Pachá to bezdomovce. Policajt ho vyhodí. A my co uděláme? Nic. Já
Koukal jsi na fotbal? Jasně, tak. Psal jsem to na Twitter, vyvíjene se to na Twitteru. twitter.com/Jirka Král, instagram.com/Jirka Král, nejde nic těžkýho. youtube.com/Jirka Král a facebook.com/Jirka Král.cz nebo jirkakral.cz, tam máte všechno. Jestli někomu nepřišel PIN 2, tak víc se dozvíte ve videu, který vydám dneska. Legit. Oh yeah, you forgot, aha. 4AK texty, jo, jo. No, nigga, občas lituju, že nejsem černej, tyjo. To mohlo být docela sranda. Černý Jirka. Bych byl namakanej, měl bych obrovský bicák. To je byla paráda, nemusel bych vůbec cvičit. Můj to mají od přírody všechno. Nejrychlejší lidi na světě. Tyjo, nevím, na co si furt stěžujou, tyjo. Černoši. Vždycky bych chtěl být černý, sakra. Jirku, budeš natáčet FIFU 14? 14 ne, ale 15 budu točit. OK. Come on, come on. Oh, damn. Já jsem nechtěl bouchnout. OK, beru červený. Beru červený. Já chci červený. Čau. Yeah, I like it. Beru červený jako moje triko. Hey, yo, homie, no, way, no. Elikem, diga. Co to je? Jo, sundáme si střechu přesně. Aha. Oh. A jedem. Wow. Počkat. To je slyšet z toho mikrofonu. Tady to má repráček a to teďka slyšel z toho, teď jsem ho slyšel z toho repráku tady. Jo, musím být opatrný. Jo. To je borec, on mi volá na mé dovladače. Hustě, dobře to využili. Počkej, kámo. Yeah, right there. Tyjo, na to, že to hraju po dlouhé době, tak řídím jak pán. Poslouchej. Oh, ale bacha na tady ty zatáčky ostry. Dobře, vememe tady přes filmovací studio, bacha, alien! Oh, kámo, já jsem ti říkal bacha. Tady srazil, tyjo. Dobře. Jeď, přidej. To je pecka tahle hra, to je prostě super! Úžasně, ta projížka po tom městě zběsila. Teď jsem málem srazil. Já jsem spíš takový ten hodnější řidič, co se snaží jezdit, neříkám podle předpisů, ale snažím se, aby to bylo. OK, ovládám, jasně, tady ovládám skoky. Vyvažu levým joystickem. Turn the left, OK. To jsem mohl říct dřív, kámo. To vím, že už mám, že s tím pohled. Jedem, kámo. Jeď rychleji, ty jedeš asi pomalu. Hele, když budeš zatáčet, říkaj mi to... dobrá havárka. Right. OK, jeď, přidej trošku. Já jsem rozsvítil světláčka, dobře. Zasneme. I don't need, ta hudba je super. To jsem narazil poprvé. Rozsvítíme světla. Kámo, jedeš hrozně pomalu. OK, už jsme tam. Wow, divná grafika. To je super. To je super.
Jirko, dočetl jsem si, že zadám 5-3 a budu platit 100 Kč za rok. Ne, ne, to není pravda. Za tu službu se nic neplatí, je to zdarma, já už to mám díl jak 3 roky, takže se nemusíte bát. OK, máme utéct. To jestli, že i to policejní hlášení jestli, že z toho mikrofonku v tom ovladači. To je úplně dokonalý. OK, tady jsem to blbě zatočil, oni jdou z druhé strany. Takže na mapu se dívat Jirko a jdem. OK. Jedem hoši, pojďte. Ahaha. Jedem, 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 přijdej, červená, nevadí. Plná čára není zeď, jedem. Jedeme hned teď, tak. Žijeme jen jednou a to teď. Ohoho. Co ten mini, co tady je to autíčko, tyjo. Pojď, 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 přijde, přijde, přijde. Do prdel, do prdel, do prdel, do prdele, zpátky, zpátky, zpátky. Kudy, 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 kde jsou? OK, to je na zpomalení, to znám, zpomatuju. Teď vůbec o mě neví, tak jedem. OK, stažili jsme. Haha. Otočit to. Počkej, X-ko není to? Co je brzda? Ne? Co je brzda? Když ty smyk. Hej ma! Hej fakáč na tebe! Hej jo, slyšíš? Počkej. Hej! Tohle si o tobě myslím, hej týpku! Jdeď sem. Slyšel jsi? No, co mi na to řekneš teďka? Ven? Tak jo, počkej, jdu za tebou. Co je? Ty krásu, hej hoši, hoši! Počkejte, tak to si oddálím. Co jsi říkal? Co jsi říkal? Si myslíš, že máš růžovou, ta oranžovou uniformu, že jsi frajer? Hej, co je tady? Jste se spikli, ne? Proti mě. Nechci umřít. Tak. Ještě někdo má problém? Ještě někdo má svůj problém? Už jsem si myslel. No? Oho, jsem ale mi umřel. Tohle bylo dobrý. Úplně policajti, OK. To by v krajný autě tady nemusel úplně šaškovat. Vezmeme to tady zkratku, já tady znám. Vůbec se ničeho nemusíte bát, tady je zkratka normálně. Tady je takhle, jo. Tady je takhle normálně a zkrátka. Vždycky jsem tu jezdil úplně v pohodě, nevím co najednou tady postavili tu elektrickou bou. A hele, to je kámo, že vláčku. Co si sobě myslím, fakáče na tebe. Tak a můžeme jet. Zkrátka. já jsem tě neviděl, sorry kámo, díval jsem se do chatu, no tak bože, no, ježiši. Budeš dělat i live stream na Aliena? No na tu herní část určitě ne, ale možná na nějaký potom, třeba tam ještě nějaký jiný mod, tak ten bych mohl. Čím je? Fakáč vím, ale čím je teda ta ručka, čím je ruční brzda? Co dělá? Dívejte jo. A X-kem jako se takhle předkloní jo. Ty jsi dobrý frér. Jasně, to je takový tak... Ne, nevyskakuj! Ježiši Kriste, to bylo chyba. Jasně, truhelníkem se vyskakuje, nebrzdí se. Ah. L2, no to vím, že se brzdí L2, to jo, ale čím je ruční brzda? Oh,
O co jsem přišel? Tak kámo, jestli jsi neviděl začátek. Přišlo to nejlepší. No jeď. Nečum. Jeď. Dobře, jak chceš, kámo. Na co čumíš? Na co čumíš? Na co čumíš? Zkusíme si bitku z prvního pohledu. Kde seš? OK. I can't believe I do this. Tak pojď. Kde máš brýle? Co? Jedna rána, vypnul jsem tě, čau. Ježiši, už jdou zase po mně policajti. Oh my god. Tak nic, ujedeme. Tady to otočíme. Počkáme si, kam oni pojedou. Trochu show. Oh, sorry. Tohle bude asi nejčastější, kterou budu dělat tady v GTAčku. A pozor, žou po mně. Ne, jdou špatně. Ne, jdou dobře. Už mě nechte bejt. Bacha, jedu, červená, nezajímá mě to. Jak má ty oči z prstu, vidíte to? Vidíte ten oči z prstu? Je to vidět vůbec? Jirko, jsi skvělej, o, děkuju. Díky všem, kteří se díváte. Kdo nemá follow, můžete dát follow. Můžete mi dát follow i na fit. O, jak to má tu ruku zničenou. Jak má ty klouby poničený. To je hustý. Tak jedem. Prej, zavolej mámu, že máš GTA 5. Máma si chce zahrát. Jo, mami, můžeš si pak zahrát! Ježiši. Mámo, nejlepší hra mámy mojí je GTA 5 a Annihilation. Yes. Super ta hra, to super. Rus. Hey, what's up, fool? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You're fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. Jirko, bylo už na moje ID těch 10 000 lidí? Nebylo, nebo jako 10 000, jo, ale navýšili jsme to na 15, takže můžete se stále registrovat. Já dneska vydám video, kde řeknu víc o tom, nebojte. No. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he real to me and he gonna get all this full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me. Welcome to Los Santos. Okay. How about we fall through, homie? Jo, moje kara, OK, good, jo, jak si přišla jméno Nevia, prostě Nevia, jo, každý charakter má svůj vlastní vehicle a další vybavení, OK. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Franklinovy skilly. Okay, Franklin je speciál. Okay, shooting, strength, driving, super. Chápeme, to víme. Okay, R1. R1 je ručka. Děkuju, kdo mi to tam napsal, děkuju. Man, shit, it's good to be home.
Můžeš uhnout, já tam jdu zaparkovat. Hej kámo, nevíš, že tady parkuju. Ta tráva? Vidíte, co se dělá ta tráva, vidíte to? Vidíte, jak se ohýbá ta tráva? Vidíte to? Oh, taková blbost. To je super. Kámo, zaparkuju tak, ať nemůžeš vystoupit, jo? Nevadí ti to? Máš štěstí, že mi parkovat. Pěkný auto, jo, dík. Zlepšený den, dík, Jirko. Nemáš záč, já mám taky zlepšený den, protože jsem si koupil GTAčko, takže... Je to obou strany. Co? Oh, shit. Nigga. Oh, shit, nigga. Co tady děláš? Zas, že ty zase hulíš jenom. To je náš domov tady. Můžete mi říct, proč se mi pouští Assassin's Creed Unity tečka právě? Proč se mi spustil sám od sebe Assassin's Creed Unity tady? Celou dobu mi padalo a teď se mi sám od sebe spustí. OK, dobrý. Ježiši Kriste. Děkujeme za to, že jste hráli hru Assassin's Creed. Jo, jo, nemáte záč, hrozně jsem si ji užil. Škoda, že nic čeština na PS4. Jo, vidíš, to ani nevím. Asi není, no. A to nevadí. Tyjo, to stejně nepotřebujete češtinu. Co říkáš? Holka, co říkáš? Já se prostě tady čumí. Chilluje si to, čumí tady na televizi. Má tady puštěný větrák, tady ani nevětrá. OK. Počkej moment. Ukáž, co máme za oblečení. OK, OK. Tohle je docela frajerský. A nebo tohle. Nechám mu tohle. Mhm. Jo. Aha, OK. Jo, takhle. To je hustý, že si můžete takhle měnit i kšiltovku rovnou. Takže si dám tuhle. Brýle, ať jsem frajer. Masku nemám. A kámo, jdeme na to. Jdeme ven. Jak svítí za ně ten obláč, ne? Protože mi volá. Franklin! Hey, what's going down, homie? The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new... Get over here. Budeš hrát i multiplayer? Multiplayer budu hrát nejvíc. Budu hrát nejvíc ze všeho. Těším se na multiplayer. Jak mi křupou ty džíny, ne? Slyšíte to? Jak mi křupou boty a džíny. To je hustý, to je prostě dobrý. Tahle hra je prostě super, tyjo. Neznám lepší hru než tuhle. FIFA ještě. Minecraft. Tam se dá taky dělat všechno. Škoda, tady nemůžete stavět. A kdo by chtěl být v GTAčku zedník? No, asi nikdo. Moment. Pojďme se na mapu. OK. Pojedeme sem teda. A jdem. Bacha s tou Coca-Colou! No jo, jak už mám ručku, jak už se to řídí jinak. Kámo! Hej, děláte si srandu, já tam chci zatočit. Já srazím. Když
Už přeskoč to, prosím tě. Dobře, se protáhneme, no. Haha. Put the first person camera, okay. So good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Budeš hnáč Assassin's Creed Unity? Jenom občas. Jirko, máš říčák? Ta, jasně, že mám. The employee of the month. The employee of the month. Congratulations. Oh. Zaměstnanec měsíce. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy. You tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles. Lidi z online, objednávka musí čekat do půlnoci. Jo jo, tak se můžete aspoň zkrátit chvíli tím, že se na ně podíváte. Já mu to napíšu Žufánkovi. I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Tak právě. Hello, Franklin here has been pirátský stream of the month. Na Twitteru. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying what to get you us. Mean, fuck this employee of the month shit, fucking employee. Teď on je samozřejmě naštvaný, že my jsme vyhráli zaměstnance měsíce. Ej. No, jasně, naštvaný na nás, že jo. I want to see my name at the top of that motherfucking next to it and need to say, maybe next month. Man, fuck next month, Simeon. What about today? Kolik giga máš ten iPhone? 128. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Je to normál. Je to normál iPhone. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Jo, jo. Fuck you and come on. He's about a yes master ass nigga. Dobré sluchátka, odkud je máš? Jestli jste viděli tu tu myš, jak jsem dělal unboxing, tak od stejných lidí z Jenky mám tyhle sluchátka. Zatím se neprodávají, dostal jsem je od nich na testování, abych řekl, jaký jsou. Musím, že jsou super za tu cenu, co se budou prodávat. A až se budou prodávat, tak vám určitě řeknu. First person camera, yeah! GTA 5, okay. GTA 5. Motherfucker, mini, no, yeah. Jak ten tachometr funguje, ne? I když si všimnete, to je úplně super, to je dokonalý. Oh, sorry. Hej, kam jdeš? Já vím, že jsem měl na červeno. Kámo. Bacha, jedu! Co tady stojíte? Oh, teď se mi to nevyplatilo. Kámo, navoural jsem ti zrovna pěknou káru. Máš za to. Zabil jsem ho i. Ups. Taky můžu zatroubit. A je doleva, a jdem. To je super, že dali tu kameru, jste first person, to je specka jako. Plní náhra. A ten zvuk toho motoru? To je pecka, to je super, ještě těch sluchátek. Mohl bych natáčet i s Mentem multiplayer. Vystoupíme, jdeme na to. OK. Hele, ožralec. Mu napálím jednu, že? Hey, what's up, homie? Prosím tě, my tady máme nějakou práci, jo? Tak. Díky. To je super, tyjo, na tom PlayStationu je to fakt pecka. Nenápadně. OK. Jo, tím se pojádám dozadu. Super. Když zamáčknu. Pravý joystick. Jirko, dej mi mou, udělám to pořádek. Nebo je tady je pořádek.
Co ty kočky? Oh, Gogo má další oběť na zabíjení. Kočičky přidali. Je, ta je roztomilá. Wow, tady není ani vidět. A tady ta? Jak vrní. Vyfojte mu to někdo a pošlete mu to na Twitter. Že, je, Gogo, GTA 5, další, možná se počkat? Jo, tak, já to vyfotím Gogovi. Takže, moment. Tak. Já chci selfie, počkej, je to. Takhle. Gogo? Počkat. Počkat, já se musím, takhle se musím postavit, tak. Dáme fotku, dáme selfie. I'm delayed, motherfucker. Gogo! Usměj se, jak se usměju, já se chci usmát, tak? Take a foto. Jo, to je super! Gogo, dáš tady další, tak, save to gallery. Gogo, máš tady další zvířátka na zabíjení. Já mu to pak pošlu na Twitter aspoň. Ach jo. To ne, to ne, toto. Já jsem na něj zlej. Mám takovej pocit, takový tušení, že by to mohla být tahle garáž. Tak pak dejte na Twitter všichni favorite, ať to se kdokoliv dostane. No shit. Oh, amigos. Co jsi řekl? Jo, viděl jsi tohle? Oh. Já nemám zbraň. Okej, mám. To jsi ještě neumřel, že? On my left? Okej. To byl normální člověk nebo co? Na střeše jde? Tyjo, ten to stál přímo do srdce, ne? Nebo vstane ještě. Ježíš, prostřílil té tyčky jediné. On se kryje za nejmenší tyčku a já ji prostě trefím, to můžu jenom já. Budeme se tady kryt. Nevidím tam. Headshot. Bouchni. Wow, ten oheň. Super. Co to bylo? Kotrmelec, OK. Kotrmelec first person vypadá takhle. To je naše auto. No utíkáme, dělej. Přidej dětku. Přilezem to. A jedem za ním. Jsi v autě? Pojď. Nastup. Tak jedem. Jak to klape v tom motoru, všechno prostě, brzdy, všechno, volant. Sorry, musíme sejmout sráče s motorkou, teda chlápka. Uni s tím kafíčkem tady. Přesně tak, utíká nám, protože sedí na super motorce. Ah, shit, Messi, you're right. Sorry. Tady se nesmí jezdit? OK. Pozor. Moment. Uhněte. Pozor. Jedu já. On jel tady doleva. To je parchant. Hele, jede pomalu. Oh, vystupujem. Co je, kámo, ho? Ty ne. Co je tady?
To jsi podělal. Tam tady ujíže s motorkou, ta byla naše. Tak. Nádherná motorka. Tudu, pohoda. Jedeme si na motorce. Aha, aha. Tyjo, fustě, super to vypadá. Nemůžu se toho nabažit, je to fakt pěkný, moc pěkně udělaný. Na schvál mi napište, co to myslíte. Jako tohle je fakt super. Na Facebook jsem dal fotku, kde mám GTA 5, takže jestli se vám stream líbí, tak můžete k té fotce, ne k tomu statusu, kde jsem sdílel tady Twitch, který pak vymažu ten status, protože už streamovat nebudu, až streamovat nebudu. Tak můžete dát té fotce like, jestli vám to líbí. Můžete mi klidně napsat, jestli chcete z toho nějakou sérii pod tu fotku. Uvidíme, kolik vás tam bude. Jo. Dá se to postavit na zadní? Dobře dá, i ve first person, tak pojď. Na zadní. To jsem vám nedal, pojď. Postavíme to na zadní. Ta hudba je super, všechno je to super, jako úplně pecka. Chceme sérii, na Facebook ti napsat nemůžu. Proč? Myslím si, jak mi začnou ty nadávky, já vždycky umím jenom jaký. Hey yo, bay low key, me yo yo, no. Super úplně. Tell Simeon we couldn't recover. You fucking tell him, you fucking moron. Tak. Skočíme do auta. OK, otázník, jo. Biggest star. Aha, yo, motherfucker, yo, low, no more, N-A-O, hey, yo. Go, hey, ho. Co je? Kámo, máš štěstí, že jsi můj homie tady z mé oblasti. To je moje holka tohle. Kočička. Takhle nějak si představuju Bertu. Kdyby Ani, odpověz. Nevím ještě. Ta je hustá, co ta holka? Takovýhle holky mám rád, pokérovaný. Špínu mezi zubama, když mají. Fakt super. A oblečený jak šlapky. Pojď kočičko, nasedi si. Máš krásný náramky, jak já. Máš můj náramek? OK. Dobře, no, tak se nerozčuj, tak jedem. Můžeš mi říct, jestli zprávě něco nejde? OK, tak budeme riskovat. No, má nás srazil. By se radši podívala a řekla mi. Já jsem troubil. Jsi v pohodě? Nestalo se ti nic? OK, tak jedem. I'm a really sad. Jirko, víš si vybrač. To víš? Špinavý holky, není nic lepšího než... pozor. Už jsme na místě, slečno. Slečno kočičko, už jsme na místě. Čo-ching, homie, pojď. No jo, ty seš krasavice, jak máš ty rainbow podpatky, to je velice sexy tohle. Naskočím si, jo, pojď.
máš super káru, holka. No, pojď, zlatíčko, no. Fuj, to je nechutná. Opět na mě mluví ovladač. Jo, a já to mám furt zelený ten ovladač, že on asi zelený je podle toho, kolik mám životu. JB, Justin Bieber? Když tohle je auto. Já vás varoval. Rust kedy? To záleží na gamerovi. Rust. Teďka čekáme, až bude ta nová verze toho Rustu asi. Pojďte se, jak to město vypadá, to je úplně úžasný, ty mrakodrapy. Hlavně hustě, že na každý ten mrakodrap můžete prostě vylézt, to je pecka. OK, baby, come on. Bacha! Troubil jsem. Ježiš, ty seš nechutná. Buď si jistý, že hook is down a pak ho nech vklouznout přímo dovnitř. We are in. Tak, já to zvednu jenom. Tak, můžeme jet? OK, tak to vůbec nevadí, že tady blikám. Jo, blikám, dobrý. Tak, všechno v pohodě za mnou? Co tady děláš, tady stojíš, blbečku. Přidej! Jdeš s tím jak s hnojem. Ježiši Kriste, jaký auto. Takový řidič. Oh. Bude i update PS3 verze do first person a lepší grafiky? Myslím si, že ne. Myslím si, že ne. Myslím si, že to nezvládne ten ta konzole. Jirko, má cenu to koupit? Tak to... Jestli máš PlayStation 4, tak nějaká hra, kterou má cenu si koupit. Co je? Jak se poskládala? Jak jsem prudce zabrzdil. Otevírejte tu boudu. Dobře. Dobře, a můžete mi otevřít? Děkuju. Tak, na parkování se mu. Tak. You know how I like it. Tak pojď. Don't fall apart on me, nigga shit. All right, sugar, you can unhook it now. Jo, okay. Tak jo. Jo, to víš, jo. Tak jsme tady krásně zaparkovali, krásně. Nějaký challenge, come on. Drift? Moc to nevyšlo. Zadriftujem. Někdo psal, ať zadriftuju, tak já tady zkusím zadriftovat. Jo, dobrý, já jsem jenom driftoval, kámo, už jedu. Ooo, ty jsi pěkná prostitutka, tak jedem. Hoši, na mě nemáte, ale. O, že by měli rychlejší auta. Ty vole! Co tady jezdíš, hovado? Neposer to, Franklin, neboj.
jsou docela hustí. Okej, jedem. Kámo, jdeš s tím jak s hnojem, vypadni z cesty. Blbečku. Čau! Ty jsi narazil, oh my god, no tady mi líto. Ukáž si někdo za mnou? Vypadá to, že ne. Left behind. Ok, yes, rewrite. Yeah, that's ok. I like it. Oh. Turn the left, turn the right. Now turn the left, now turn the right. Now 200 meters straight. Now turn the right. And I'm your new navigation. You can use... Pohoda. Ne! Neotáčejte se za jízdy! Oh shit me, right? Ok, hoši, teď se budu soustředit. Druhý kolo. Já jsem vás naschvál nechal mě dojet, abyste měli nějakou šanci vůbec se mnou závodit. Jedem, druhý kolo, pojď, tady ještě toho jednoho parchanta přede mnou. Tě vybrzdím a jedem. Nebudu se už otáčet, to bylo pro diváky, aby to bylo napínavý. Nevidím! Motherfucker! Jo, do prčic. Ah, shit! Ne. Lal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 
Ten first person pohled je dost nebezpečný. Jako na to řízení, OK, uznávám. Jedem. Ještě máme o hodně rychlejší káru než oni. Kámo, ty mě ne, ujedeš. Jo, narazil. To je vůl. Nic se z toho nedělá, jsem se tady taky málem vyboural předtím, v pohodě. Aha, jo. Who win? Sorry, to jsem nechtěl. Jak zmíním tu? Jak zmíním... Ne. Jak zmíním... Jo. Tohle jsem chtěl. Fakáč na vás. Tak. Z Jirky se stává blondětý neger. Tomu ver. Mám trošku rozbitý auto, no. Ne, že ne. Vymlácený první, přední sklo. OK, kam pojedeme? Na Esko. Good. Turn it down. Tak jedem, homie. Nechci tohle rád, tak. Los Santos. Move, baby. Aha. Počkej, teďka vážně. Počkej, on ladí rádo, když já pohnu. Ne, už jsem se lekl. Space ne. Který je to dobrý rádio? Ian, Ollie,
Jo. OK, jsme tady. Aha. Jirko, slíbil jsi, že ukážeš videa z hokeje, jak jsi byl v New Yorku a ještě si je nikam nedal. Nedal a bohužel čas se ani nedám, protože jsou to staré videa a nakonec jsem se rozhodl, že nejsou úplně publikovatelný. Ale já tam určitě ještě pojedu, tak si můžete těšit na další. Tak. Máš vodičák? Ano, mám vodičák i řidičák. Okay, good. Co plánuješ po Alienovi? No, už to mám trošku vymyšlený, nebudu vám to říkat, je to překvapení. Okay. Kolik stojí GTA? Mě stálo 1900 korun. Auto máš? Auto nemám. Jako trochu střílej. Teďka není myslím na střílení, tak nemůžu střílet. Takhle, mám sice moc pěkný auto. Počkej, nebo se můžu opravit? Jenom protože jsem, jenom kvůli barvě mé pleti si myslím, že jsem podvodník. Jsem jenom zaslech. So you jump, ma. Okay, hele, zajdeme si tady do opravny. A pak pojedeme. Yo, aha. Yeah, Birmingham, every morning, motherfucker, Sandy. Yeah, last night was the best night. Good. Tam se vejdu, super, vešel jsem se! Uhýbej doprava! Zelenou. To není jak ve Watch Dogs, že se nastavíte. Ježiši, teď mi nevolej, když řídím! No, dobrý no, tak jsem narazil, protože mě zvolal. Co za auto šílený. Moment. To je pak dobrý auto. To je dobrý. Pojedeme v tomhle. Už jsme ho rozničili. Jirko, my chceme Skyfall na PS4. To je ten cheat, já vím, ale nechci teďka dávat cheaty. Uděláme někdy nějaký jiný zase stream nebo nějaký video, kde budu dělat blbosti nebo věci okolo GTAčka. Šumíš, co? Jaký mám auto? Tak. Mají zahradníka tady.
Tak. Mám se zbavit zahradníka, OK. Jak jsem ho vypnul? OK. Nejde, jo? Tak jo, půjdeme tady zadním vchodem. Taky nejde, jo? Tudy? Já už to nepamatuju, kudy jsem šel. Nejde, jo? Nějakým oknem. Aha. Tak. Asasín teďka trošku. Jimmy called me a bitch. No nazdar, kočičko. Hustý, co to hraješ, GTAčko? A co tady, brečíš? OK. Oh. Co je tady? Ženská s trenérem? No jo, kočička. No jasně. Aha, jasně, přesně, jako takhle. Jo jo, takhle se rozmáchneš. Aha. Jo, určitě, kamarádko, no jo. No ježiši, ty se mu otíráš o ten rozkrok, no. Co bude, tady něco víc, nebo co? Rozdej si to spolu, nebo co? Rozdáte si to, nebo jak to bude tady? Uchylák. No ne, tak jako co to je tohle jako? Škoda. Počkej, my kvůli tomuhle autu, tady všechno... Ach, postupujeme kvůli tomu autu. OK, otevři ty dveře, tak brána otevíráme. A jdem. Simon! Hej Simon! Co je? Proč se to vyplo? Jo, vlastně. Ty, on tam je vzadu normálně. Oh, dobře. Hustě, na to jsem zapomněl. Maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dog, by the name of Simeon Yateri. So this businessman, he look legit to you? Look, man, it's just between him and your fucking son. Nikdo si nevšiml, že nám je tady míří. Me and Mr. Yaterian, we'll work this out. Okay. Tak jo, OK. Tohle smrdí průserem. Já už to moc nepamatuju, tu GTAčko.
To je hustý, podle tam. Aha, já musím stojit tady, to je žlutá ta. Ano. Cože? Cože dovnitř? Jo, vlastně dovnitř jsme se jasně. Jasně. Oh, hustě. 1100 lidí, wow. Určitě se nezapomeňte podívat na to video ohledně moje ID, který budu dneska sdílet. Always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker! Jo, a ty hrou za toho. Co? Kick? Kopačku? Co říkáš? Zkus mi taky napálit jednu, ne? Nemůžeš, co? Hm? This thing's gonna need some serious body work for it's worth $5,000 a month. Boom. He agreed to financing. I have his signature. Yeah. Did he agree to have some punk break into my fucking house? I thought so. That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Jirko, jsi čtvrtý nejzrovanější, co točí GTA 5. To je dobrý. To je vtipný. Kolikátý máte natočit Crafting Dead? Máme do druhej natočený. A příští týden točíme třetí. No nic. Chtěl jsem hrát do tří. Já to tady ukončím. Doufám, že se vám tenhle ten livestream líbil. Pokud jo, tak ještě jednou připomínám, můžete to vyjádřit tím, že půjdete na Facebook a kliknete tady na tuhle fotku a dáte tam like, jestli se vám livestream líbil. Můžete napsat, že byste, i pod tu fotku, že byste chtěli třeba z toho sérii, já se pak podívám, kolik je tam komentářů, jestli byste chtěli nebo ne. A budu se na vás těšit už zase u nějakého dalšího videa. Protože já teďka jdu natáčet Aliena, abyste večer měli a budu za chvilinku sdílet to video ohledně moje ID, abyste věděli, jak to teda je, kolik ještě zbývá registrací a že se můžete ještě registrovat, nemusíte se bát. Takže si počkejte na to video a zaregistrujte se, pokud chcete náramek, ať vám přijde co nejdřív, protože máte čas ještě. Tak jo, záznam bude, pokud mi to nenahlásí autorský práva, tak záznam na YouTube. Kdo se dívá na YouTube, může dát like nebo napsat komentář, budu za to rád. Mějte se pěkně a ahojda! Vy chcete kámen, nůžky, papír? OK. Tak pojďte. Zapomněl jsem na to, máte pravdu, já když streamuju z PlayStation, tak nejsem zvyklej. Tak pojďte. Můžete zkusit, jestli mě porazíte. Kámen, nůžky, papír, teď. Nůžky. Kdo dal papír, tak prohrál, kdo dal kámen, vyhrál. Vám gratuluju. Aspoň takhle jste mě porazili. Můžete si se mnou zahrát. Mějte se pěkně. Ahoj dál.